Ty vole, zapni si Bluetooth. Se stalo, debile. Tak si to přijmi, vole. Co tady máš? Jo. Kolik to má megabajtů? Kurva, 33,8. To si snad děláš prdel. Ty bude 100 let, vole. Kolik máš procent? 2%. Ty vole, 3! Jo. 4! Oh. Já chytnu infarkt z toho. Ty vole. Hele, 5. No. Ty vole. Je, sen. Za nějakou dobu, za 2 hodiny, Ne. o 10 minut, Bože. o 25 minut, Ježiš. o hodinu později, Jsme to utrpení. 98, 99, 100! Jo, tak se na to podívej. Cože? Fotbal. Fotbal? Jo, fotbal. Debile, fotbal. Fotbal? teď. Fotbal. Celou dobu si mi posílal fotbal. Gól! Vidíš? Aspoň dali gol. Teď. Dobře. Aspoň dali gol, ne? Teď. Ale dali gol. Dali gol. Ty ale konečně si mi to poslal. A jestli to bude zase nějaká kravina, tak tě zabiju. Jak se to mohlo stát? Ne. Teď. Dejme. Dejme. To nahradím. V hlavních rolích David Afrikan, Ondra Andrej Procházka a Nexus Moore.